Vlastně já jsem takový člověk, který si rád dělá všechno po svém. A když jsem byla ještě předrevolučně zaměstnaná, tak jsem vždycky měla připomínky, které prostě nemoc byly akceptované, a proto jsem chtěla si vytvářet něco po svém. Vlastně jsem začala tím dovozem pomůcek pro kadeřníky, pak vlastně jsem se seznámila teda s firmou L'Oréal, kterou jsem tady zastupovala 5 let, jak výrobky pro kadeřnický sektor, tak i jako výrobky, říkají tomu pro dvě publik, to znamená pro veřejnost, krémy Plenitude, Elzevy, šampon a podobné. No a pak vlastně tím, jak jsem distribuovala výrobky pro kadeřníky, jak v České, tak v Slovenské republice, tak jsem se vlastně blíže dostala k tomu kadeřnickému řemeslu a založila jsem kadeřnictví. A později jsem vlastně byla na jedné takové atraktivní kadeřnické show v Paříži, kde vystupoval pan Provo a byla jsem unešená tím jeho uměním. Takže jsem pak zjistila, že je možné získat franšízu, tak jsem otevřela Česku vlastně franšízové salony. Nejvíce jsem hrdá na svoji práci s kadeřníky, že jsem vlastně měla možnost otevřít dveře a nakouknout do francouzské módy u Česů a nechat je pro školy, takže vzniklo hodně, nebo vyrostlo hodně kadeřníků, kteří jsou na vysoké úrovni.